Letos podruhé zavítala na sedlčanskou kotlinu zóna střední Evropy v rallycrossu. Nejzajímavějším jezdcem v 90členém poli byl Josef Šusta, pravidelný účastník vyšší ligy závodů mistrovství Evropy. Na zóně v Sedlčanech se představil se Škodou Citygo, kterou převzal po Josefu Kořínkovi. Další seriál, další závody, to znamená zase o pár volných víkendů méně. Těch víkendů moc není. Doma máme spoustu práce, takže se to musí nějak skloubit a udělat tak, abych byl jak v práci, tak na závodech. A když je volný víkend, tak je občas i pracovní víkend, ale je to taky prostě nějaká příprava pro to auto. Auto mi samozřejmě dělají mechanici, ale to zázemí okolo, třeba návěs a to, tak to se snažím obhospodařovat nějak sám, takže je na tom taky dost práce a snažíme se, co to dá. Josef Šusta už je docela zkušený jezdec a je to na jeho jízdě znát. Český rallycrossový mistrák ale čeří také ti, kteří se umění rallycrossu teprve učí. A je skvělé, že jsou mezi nimi také nebojácné ženy a dívky. V nabité divizi National 1600 se pohybuje Elizabeth Havelková. Je nohama na zemi a zatím se snaží hlavně učit. V Sedlčanech jí to ale moc nesedlo. Dneska ani včera se vůbec nedařilo, prostě smůla se mi lepí na paty, no, tak není každý den posvícení. Spousta jezdeckých chyb, který z vás se snažím učit, ale jako opravdu mi to nesedlo dneska. Mají mechanici často hodně práce? No, oni jsou nešťastní, když tu práci nemají, takže na druhou stranu jako nejsou šťastní, když bourám, ale zase aspoň mají co dělat. Rallycrossové závody bývají dvoudenní a noc v depu většinou stojí za to. Tentokrát si závodníci a mechanici vymysleli něco opravdu speciálního. Rallycross na motokoloběžkách, včetně Joker lepu. Dovolte mi představit vám historicky prvního vítěze Vojtu Kolomazníka. No to je pravda, no. Včera jsem se tady ukázal a docela mi to šlo. Doufám, že mi to tak půjde dneska i na dráze na tý velký. Tak tohle jsme tady ještě neměli. Ne, tohle byl první pokus, včera začínalo to vlastně v pátek, bylo první kolo, to bylo takový na zkoušku, aby se vědělo co a jak, no a dnes včera večer už to jelo na ostro, no a fungovalo to, myslím, že všichni byli spokojeni. Vojtovi Kolomazníkovi to fungovalo i na té velké dráze. Ve finále obsadil druhé místo. Vedle Kolomazníka má v depu zázemí Jakub Bittmann. A hned naproti je Roman Častoral. Bittmann versus Častoral, to jsou tři sezóny těch nejtěsnějších soubojů. Tak já to prožívám docela těžce, protože už to trvá několik let a je to víceméně pořád stejný, no, ale letos to je, doufám, už naposledy, protože příští rok jsme chtěli jet v divizi Super 1600, takže dneska je tady asi tak poslední šance, jestli to vyjde nebo ne. No. Ještě na Slovensku vlastně v říjnu se pojedeme svíst a tím to hasne letos. Pak bude příprava na Super 1600. Stojíte naproti sobě v depu, je to náhoda? Tak není to náhoda, my tady stojíme vždycky, ale abych řekl pravdu, rivalita mezi náma úplně není na nejlepší úrovni, není to z mýho problému, ale mají nějaký problém. Sledujete se navzájem, co kdo obouvá prostě a jak připravá to třeba takový krehký rozíšku? Tak já řeknu jedno, já většinou tak nějak už mám tu strategii před tím závodem, když už se připravu na ten závod, tak já už vím, co pojedu za pneumatiky. Samozřejmě může to být daný trošičku vývojem jakoby závodu, ale v podstatě pokud mám dneska takovouhle konkurenci, která mi je schopná stačit, možná i porazit, tak samozřejmě nechci úplně nic nepodceňovat. Párkrát jsem to udělal, úplně se mi to nevyplácelo, musel jsem pak třeba jít na hraně nebo něco takového, takže dneska to nebudu podceňovat. Ne, hlídáme se vůbec, ani spolu nejsme nějak v kontaktu, aby jsme se přátelili, takže tak. No. Když si člověk představí všechny bitvy Častoral versus Bittmann, musí se mu vybavit jeden výrazný moment. Jo, to bylo loni vlastně, to jsme měli menší kontakt v posledním kole, no a od té doby vlastně to nějak všechno skončilo, no. Adrenalin a rivalita, to k motoristickému sportu nerozlučně patří a bitvy na hraně jsou jeho kořením. Rallycrossaři v Sedlčanech zase předváděli skvělé souboje. Těch za hranou ale bylo přece jen méně než obvykle. Díky tomu se závod moc neprotahoval a měl spát.
No, já bych to úplně nechtěl zakřiknout, protože nás teďka čekají semifinálovky, finálovky, ale musím říct, že mi to přijde ten závod takový jakoby čistý, bez nějaký bezkontaktní. Rozjelo se nám to trošku až ve třetích rundách, kdy samozřejmě už jde o postavení do semifinálových a finálových jíst. Znamená tam už nějaké rozhodnutí, pak lítaly nějaká diskvalifikace tam proběhla, ale musím říct, že první a druhý rundy byly úplně v pohodě. Minulé závody takhle hladký průběh většinou neměly. To skoro vypadá, jako by jezdci dostali nějaké důraznější pokyny. Tak pokyny přímo nedostali, my jsme oproti minulý zóně udělali úpravu časového harmonogramu, kdy jsme vlastně včera už odjeli část druhý série rozjížděk a vlastně dneska nám ten časový harmonogram hezky krásně vychází, ve 2 hodiny začínáme startovat semifinále. Začínáme kartama a budeme doufat, že se nic nestane, protože samozřejmě tam je největší startovní pole a tam dochází k nejvíce kontaktům. A kontakty tam sice zase byly, ale naštěstí nic zásadního. Dokonce i finále se odjelo na pouhé 2 pokusy. Nečekané věci se děly mezi nejsilnějšími historiky. Lukáš Marek ve 2. rozjížďce porazil suveréna Luboše Číška na silném Audi. Možná by to zapadlo, ale Markovi se podobně zadařilo i ve finále. V 1. zatáčce byl před Číškem a jel si pro velký skalp. Čekalo se, jak pořadím zamíchá Joker Lab. Marek nevyužívá sluchátka a průjezd Joker Lapem si časuje sám. My jsme to teď poprvé zkusili a na startu přestali fungovat, tak jsem to vytrhl. Takže jsme jeli za sebe sluchátek. Marek udělal chybu a do Jokeru zamířil zbytečně brzy, přesto nakonec zvítězil. Luboš Čížek totiž jeho chybu ještě přebil, když do Jokeru nezajel vůbec. To škoda, mohl tam být zajímavý soubor. Přiblížili jsme se. Chybí nám určitě výkon, takových 100-150 koní tam bohužel není, ale tady Sedlčanskou kotlinu máme rádi, ta nám sedí. Na jiných tratích tam to bude trošku jiný. Nejvyšší standard si po celý víkend držel Pepa Šusta. Dobré starty, neotřesitelně čistá stopa, žádné chyby. Působil neporazitelně. Jenže v předposledním kole finálové jízdy jeho auto začalo kouřit a Šusta viditelně zvolnil. Sám přitom žádné změny na budících ani v chování auta nepozoroval. Reagoval až na hlášení mechanika do sluchátek. Za cílem vítězné CityGo raději odstavil. Jo, ta po komunikaci právě s mechanikem, tak vždycky jak se zvolní, tak na autě vyleze teplota. Je to tím prostě, že ten motor dojede a vždycky se to musí vychladit, ale kvůli tomu voleji nebo to, co to bylo, tak jsme to radši jakoby odstavili a nechali se otáhnout. Je to taková jistější varianta. Josef Šusta i přes kouř s přehledem vyhrál. Můžeme se jen těšit, co předvede v dalších závodech, ať za volantem Fabie nebo CityGo. V týmu Tomáše Pajera se ale pohybuje ještě jedna rallycrossová naděje. Jmenuje se Tomáš Krejčík. No tak začínal jsem v Racer Buginách 160. Postupně jsem přešel na 125 a potom jsme měli takovou pauzu asi 4 letou a přešli jsme na amatérskou rally a potom až jsem teď do rallycrossu. Tomáši Krejčíkovi je 16 let. V rally zatím závodí se Suzuki Swift, v rallycross cupu s Volkswagenem Lupo. Uvidíme, co dalšího čeká na Krejčíka a vlastně uvidíme, co bude dál s celým českým rallycrossem. Potřebuje novou krev. A taky propagaci. Byly to evropské zónové závody a přitom ani v okolí samotných Sedlčan jsme nezahlédli žádné poutače. Lidé si ale cestu na kotlinu našli. Snad jich příště bude ještě víc.